Arts Academy u 9. dílu naší série CA Talk, dnes poprvé se mnou Janem Indrou jako moderátorem. Je mi potěšením, že dnes mohu v CA Talku přivítat dva zástupce české pobočky Transparency International, pověřeného ředitele a právníka Petra Lejera a vedoucího analytika Milana Ejbla. Dobrý den, pánové. Dobré odpoledne. Ještě bych chtěl připomenout, že samozřejmě našim hostům můžete v průběhu vysílání pokládat dotazy, čili nebojte se klidně do toho panelu Q&A cokoliv napsat a já ten váš dotaz budu následně tlumočit. Tak, my dnes máme naplánováno několik okruhů, kterým bychom se chtěli věnovat, nicméně já začnu asi tím tématem, které se nabízí jako první, a to je v pátek oznámený odchod dosavadního ředitele Transparency Davida Ondráčky, který v Transparency působil, až se zdá, neuvěřitelných 18 let. Tak já se, pánové, zeptám asi, jak budete na Davidovu éru vzpomínat, případně co se povedlo, nepovedlo a jak vidíte to směřování Transparency do budoucna jako obecně. Tak ještě jednou dobrý den. Já teda si dovolím začít s tím hodnocením Davidovy éry, protože já už jsem taky v Transparency přes 10 let, takže a v posledních vlastně několika málo letech už jsem tam byl vlastně druhý služebně nejstarší člověk, takže už jsem tam taky toho zažil relativně hodně. Před těma 10 lety zhruba jsem nastupoval ještě jako vlastně asistent, student do právní poradny, takže z této pozice jsem se dostal až tam v podstatě, kde jsem dneska a budu na to samozřejmě vzpomínat jakoby na tu Davidovu éru v dobrém, protože jsem se dostal k mnoha jakoby tématům a práci, která vlastně pomohla se nějak profesně vyvinout, nějak se zaměřit na určitá témata, poznat jako spoustu skvělých lidí a David to celou dobu jako ved velmi kvalitně, dokázal i třeba jako neprávník, tak nám právníkům dávat jako dobrou zpětnou vazbu na tu činnost, kterou jsme tam vyvíjeli. Dokázal dobře manažovat prostě projekty a ty jednotlivé aktivity Transparency i neprojektový a tak samozřejmě byl jako neodmyslitelnou a neoddiskutovatelnou jakoby mediální tváří té organizace. Takže do jistý míry jako si pak jako široká veřejnost už jako pojila tu organizaci i jakoby s jeho tváří. Už se to bez ní ani moc nedokázala představit. Nicméně my tam máme jakoby velmi kvalitní ten core tým, ten pokračuje dál. A nikdy to nebylo jako o tom, že by ta organizace stála na jednom člověku, i když jakoby se to tak možná jako mediálně mohlo zdát. Samozřejmě je to ztráta z hlediska nějakých jakoby dlouhodobějších vizí třeba řekněme, který jako David přinášel těch jako nápadů a tak. Ale samozřejmě jako chápu ho, že po takové době už potřeboval trošku taky změnit prostředí a začít se třeba věnovat něčemu trochu jinému. No. Takže takovýhle jako moje úvodní stručné zhodnocení. Tak jestli máš, Milane, třeba něco k tomu taky? Já prakticky souhlasím s Petrem, hlavně ani nemám jako jinou možnost, protože teďka je Petr šéf té organizace, ale prakticky tohle to teď bude znamenat, aby jsme se my osvědčili i v tom prostoru trošku víc, protože přece jenom většina těch lidí, která tam pracovala, tak zažila Davida jako šéfa, s tím, že jsme si ale vytvořili tým, který byl schopný nějakého autonomního vedení. A v tuhle tu chvíli už to je tak, že hold musíme se poposunout o tu úroveň trošku vejš, že když David odchází, tak tady jako tak se ten core tým trošku zvedá. A já si o toho trošku slibuju, že se aspoň dokážeme víc právě rozšířit v těch oblastech, aby ten šéf pak nemusel pobírat úplně všechny oblasti, ke kterým se bude vyjadřovat, ale že vlastně mnohem líp dokážeme ukázat TI jako soubor lidí, který mají různý zaměření a můžou se vyjadřovat k těm věcem trošku jinak. Takže aby to nevypadalo přesně jako organizace jednoho muže, ale aby nás tam bylo víc. My zároveň ale nechystáme jako žádný revoluční změny v tom fungování. Chtěli bychom prostě navázat na to nejlepší, jakoby, co ta organizace dokáže produkovat a maximálně teda k tomu přidat už jenom nějaké jako drobnosti, které to ještě posunou o nějaký další level k lepší práci, k lepší prezentaci, k tomu, že třeba využijeme té příležitosti, že se bude víc prezentovat
navenek i celý ten tým, který vlastně jako stál v té organizaci a který nebyl vždycky úplně tak vidět, i když poslední dobou se to jakoby hodně posunulo taky k těm jednotlivým garantům oblastí, ať už jakoby za analytiku třeba mluvil hodně Milan, za právníky vlastně celý náš tým. Takže si myslím, že tohle už se jakoby měnilo teďkon a v podstatě na tohle to chceme navázat. Možná v tomhle ohledu se i rovnou na to navážu. Ta kontinuita, chápu, že chcete, aby byla zachována, ale možná v tomhle ohledu, kde vidíte nějaký prostor pro to zaměřit se na něco nového, nebo naopak chcete udržet ty hlavní projekty, a které to jsou možná teďka. Vidíte tam třeba prostor pro nějakou inovaci v tomhle směru? Tak v zásadě tím naším evergreenem teď bude ta kontinuita minimálně krátkodobě, to znamená na následující, řekněme, 2-3 měsíce, čtvrt roku a podobně. Chceme hlavně jakoby zachovat tu kontinuitu, udržet tu stabilitu a v zásadě neměnit nějak podstatně ani strukturu projektů, ani strukturu týmu nebo nějakou podstatu té práce. To je jako ten primární úkol a pokud se toto podaří, jakože pevně doufám, že určitě, tak pak je podle mě prostor si koncepčně nad tím sednout na začátku příštího roku a říct si, jako, jaké nové příležitosti se nabízí, jaká bude aktuální situace po všech stránkách, jak politická, tak nějaká zdravotní a tak dále a zkusit se zaměřit třeba na nové výzvy, ale to si myslím, že je jakoby otázka opravdu jako začátku příštího roku. Kdybych to měl zhodnotit velmi, velmi jako lapidárně, tak si myslím, že těch obecně těch možností je jakoby dost, ale v rámci našich kapacit a našich možností, které jako aktuálně máme, tak už se nelze nějak jako explozivně rozvíjet do nových oblastí nebo nových témat. Ale samozřejmě to nelze vyloučit, že jako jednotlivé projekty, jednotlivá témata prostě budou jako nově zařazena do našeho portfolia. Zase na druhou stranu není to úplně tak, že bychom pod Davidem trpěli a teprve teďka máme možnost udělat nějakou inovaci. Přece jenom jako i ty myšlenky probíhaly vždycky každoročně. Jestli děláme tu práci tak, jak máme, jestli jako opravdu se snažíme zefektivnit ten chod, protože je nás málo, je nás 10 až 15 a ta fluktuace furt nějak jako probíhá, tak jestli tu práci děláme tak efektivně, jak dokážeme, aby jsme dokázali kvalitně pobrat ty témata je tak, jak jsou. A takže vlastně nějak tak to koncepční myšlení furt nějak navazuje na to, aby jsme byli co nejefektivnější, aby jsme se snažili nějak zůstat updated, nějak aktualizovaný k tomu, co se současně děje. No a co se týče těch aktuálních projektů nebo těch hlavních projektů, které teď děláme, případně teda aktivit, tak když jako bych měl zmínit opravdu ty naše zásadní pilíře, tak tradičně, a já k tomu mám samozřejmě nejblíž jako právník, je to naše jako právní poradenství té široké veřejnosti, pak jsou to, řekněme, zahraniční a takové jako analytické projekty, pak jsou to právě ty, řekněme, aktivity směrem ke compliance a k těm firmám nebo veřejným institucím, kterým pomáháme nastavovat nějaké interní mechanismy. A pak samozřejmě vzdělávání, což jde trošku v ruku v ruce s tím compliance, ale zároveň to obsahuje vzdělávání třeba i studentů nebo prostě široké veřejnosti. A jak si to vystupování na veřejnost, komentování těch konkrétních jako kauz, případů a případně jakoby jejich v úzovkách vyšetřování v tom našem slova smyslu prostě té neziskové nebo nevládní organizace. Rozumím. Jsem rád, že zmiňujete to slovo compliance, samozřejmě vzhledem k tomu, že jsme Compliance Academy. Asi se v souvislosti s tím rovnou zeptám, protože mě to překvapilo, když jsem viděl na vašem webu vlastně, že zavádíte i compliance programy. Chtěl bych se zeptat, jak to zavádění ve vašem pojetí vlastně funguje, do jaké míry reflektujete ten současný vývoj, ať už na poli těch mezinárodních metodik, norem nebo těch tuzemských jako změn, které se vlastně udávají třeba v přístupu k trestní odpovědnosti právnických osob. Jak vlastně vypadá to zavádění compliance programů v pojetí transparenci?
My nemáme nějaký jako na to vytvořený, řekněme, specializovaný tým, který by se soustředil jenom na to a čekal nebo sám jako vyhledával ty zakázky. Většinou je to tak, že nás jako oslovují jednotlivé firmy nebo nějaké instituce, které se snaží si jako teda vylepšit to interní fungování. A pak se spíš orientujeme na to, abychom pochopili, jaká je jejich jako potřeba, kam vlastně jako míří, co se týče té jako poptávané služby nebo toho poptávaného zlepšení. A poskytujeme jim ty jednotlivé dílčí, řekněme, služby nebo kroky k tomu, aby se to prostě pro ně posunulo v tom dobrém slova smyslu. Takže pokud samozřejmě chtějí, tak my jim dokážeme navrhnout nějaký, jako řekněme, balíček toho, co si myslíme, že by pro ně bylo jako vhodné, ale oni většinou poptávají dílčí záležitosti, to znamená třeba revizi vnitřních předpisů, nastavení komunikace, školení, případně nastavení nějakých jako kontrolních mechanismů uvnitř té organizace. Takže hodně s nimi komunikujeme o tom, co oni vlastně jako chtějí, protože často ty služby kombinují i s někým jiným. My tam nepřicházíme například implementovat komplexně nějaké ISO nebo něco takového, ale spíš jim nabízíme ty konkrétní jednotlivé kroky k tomu, aby si třeba oni sami mohli o tu certifikaci v tomto smyslu zažádat. Takže typicky prostě, jak jsem říkal, nabízíme školení, revizi vnitřních předpisů, revizi těch procesů a pak záleží hodně na tom, jak oni k tomu sami jako přistupují a jaká je jejich jako míra zapojení do tohohle toho zlepšování. Zároveň nepraktikujeme úplně ten přístup, že bychom jaksi chtěli jim jako pomoci jenom, aby si něco odškrtli, protože ta naše největší devíza je v tom, že pracujeme s nějakou naší reputací, s naším jménem, což jako logicky je tendence těch firm se trošku samozřejmě prezentovat tím, že spolupracují třeba s Transparency někdy, pokud to berou jako dobrou značku. A my tam nechceme být jenom jako proto, abychom si a oni odškrtli tu nutnou aktivitu a jako v reálu to nefungovalo. Takže si hodně často, nebo vyměňujeme si možnost otevřené komunikace o té naší spolupráci i vůči veřejnosti, abychom měli nějakou záruku ve chvíli, kdybychom spolupracovali třeba s určitou firmou nebo s určitou institucí. Nicméně ona by třeba naše doporučení nereflektovala, případně by je implementovala nějakým vadným způsobem a my bychom už následně neměli možnost se jak si z té spolupráce vyvázat nebo nějak se od ní v pozovkách odstřihnout od té špatné praxe, tak si vyměňujeme často právě i tu otevřenou komunikaci vůči veřejnosti, abychom dobře dokázali vysvětlit, že s tou či onou firmou spolupracujeme a na jaké je to bázi, jaký je ten rozsah služeb a tak prostě chceme o tom otevřeně komunikovat a zároveň si ty svoje partnery pro tuto spolupráci jako dobře prověřujeme, takže také jako nebereme úplně každého, kdo se přihlásí, ale chceme už, aby ta firma nějaký základ prostě v sobě měla, aby měla minimálně na začátku neutrální nebo dobrou reputaci a abychom na to mohli stavět společně. Je tam z vaší strany patrný nějaký trend, to znamená, ozývá se třeba více do subjektů, která tato témata začínají považovat za důležitá? Nebo je ten přísun těch zájemců víceméně stabilní? Řekněme, že v posledních dvou letech je to celkem stabilní. Ten boom podle mě začal už nějaký rok zpátky, kdy se začalo ozývat více a více firem, ale i veřejných institucí, které v podstatě ty požadavky reflektovali podobně, chtěli komplexnější školení, chtěli více zrobustnit ty svoje interní procesy, ale v současné době si myslím, že ten nápad, řekněme, těch požadavků je celkem jako stabilní a zároveň to vychází z nějaké naší kapacity, která taky není neomezená, takže logicky se to pohybuje třeba v průběhu roku jako v jednotkách jako žádostí nebo v jednotkách poptávek. Mm-hmm. Tam ještě ta druhá část, jenom když tak na doplnění, třeba v obranném průmyslu, tak my jsme i v rámci našich jiných projektů
tak jsme vytvářeli něco, čemu jsme říkali index protikorupční odolnosti zbrojních firm, což vycházelo z nějakého globálního rejstříku, který už předtím byl. A právě na základě toho, kdy byl dotazník směřovaný cca 30 zbrojním firmám České republiky, tak jsme jim ukazovali, kde my vidíme na základě nějaký standardizovaný metodiky, kde my vidíme ty chyby, které tam mají, popřípadě opomenutí, které jim chybí. A to byl jeden z těch impulzů, kdy to byl rok 2016-2017, kdy jsme vlastně tyhle ty výsledky zveřejňovali a několik z těch firm se právě nám vrátilo zpátky s tím dobře. Ukázali jste nám takhle a můžete nám teda když taky zkonzultovat, jestli tohleto řešení je správně nebo není, což přesně zapadá i do toho, co říkal Petr. Není to úplně o tom, aby jsme my tady měli ten komplexní balíček, který takhle předáme firmě, ona si to jako implementuje a řekne, hele, udělala nám to TI, takže my jsme teďka nejčistší. Ale spíše to o tom na ty dílčí úkoly, se kterými můžeme pomoct, popřípadě dotáhnout nějakou část, udělat tu oponenturu a podobně. Mm-hmm. Dala by se možná v tomhle ohledu ještě nějak srovnat ta spolupráce, jak se soukromým a s tím veřejným sektorem, kde ta komunikace nebo ta spolupráce a co případně funguje, nefunguje? Když bychom srovnat teda jakoby ten veřejný a soukromý sektor, tak pro ten veřejný sektor vlastně pracujeme jako dlouhodobě, poskytujeme tam třeba školení, a nějakou takovouhle jakoby analytickou a jinou činnost už celkem jakoby déle než pro ten soukromý sektor. Ten soukromý sektor se objevil právě před těma několika lety v souvislosti s různými i legislativními úpravami a tam byl cítit velký tlak nebo velká poptávka hlavně od těch firm, které měly zahraniční vlastníky, že ty jejich matky a to zahraniční vedení je prostě tlačí do určitých kroků, aby se prostě standardizoval ten jejich model fungování i s těmi zahraničními prostě dceřinými společnostmi nebo s těmi zahraničními společnostmi na té stejné úrovni a s tou mateřskou společností. Takže tam bylo patrné toto. Některé společnosti z toho soukromého sektoru vyloženě cílili na vlastně tu trestní odpovědnost právnických osob a na tu možnost vlastně toho vyvinění ve chvíli, kdy budou mít zavedeny všechny mechanismy, které jim pomohou vlastně prokázat, že udělali maximum pro to, aby ta trestná činnost případná spáchána nebyla. Takže tam byl vidět i ten, jakoby ta jasná myšlenka, která šla jako z tohohle zdroje. Nicméně my jsme se jim snažili prakticky vždycky jako vysvětlit, že to není jenom o tom, že celkově z toho samozřejmě ta firma může profitovat, přestože jsou potřeba nějaké dílčí úpravy, tak jsme to chtěli pojímat komplexněji. Chtěli jsme nastavit nějakou celkovou integritu té společnosti, její funkčnost toho systému, hlavně compliance a nemířit to jenom k tomu, aby se teda mohli v případě nějakého problému vyvinit z trestného činu. Mm-hmm. Ono už to úplně stejně ani jenom na tom odškrtávání není. V podstatě i ta poslední aktualizovaná metodika nejvyššího státního zastupitelství zmiňuje, že bude posuzována významně ta samotná funkčnost a to, jak ty opatření fungují v praxi. Což my se snažíme mimo jiné v Compliance Academy taky zdůrazňovat, takže za tohle děkuji. Asi bych se posunul k dalšímu tématu, které je zároveň velmi aktuální a to je zákon o evidenci skutečných majitelů. Je to zákon, který se řeší už poměrně dlouhou dobu. V podstatě by měla reagovat na, pro ty, co možná nás teď sledují a neví přesně, na implementaci evropských směrnic proti respektive zaměřené na boj s praním špinavých peněz a financováním terorismu. Ten aktuální návrh asi pro mě, když tak můžete se mnou nesouhlasit, ten klíčový faktor je v tom zpřístupnění evidence veřejnosti. Z vašeho nějak, teď spíš poprosím o takový obecný pohled. Ten návrh zákona podle vás může výrazně přispět k tomu zvýšení transparentnosti toho podnikatelského prostředí u nás? Možná teda jenom na ten začátek rozhodně souhlas s tím, že otevření veřejnosti je rozhodně krok kupředu. Na tu veřejnost my jsme tlačili už vlastně protože
Tahle ta novela se novelizuje podle 5. směrnice proti praní špinavých peněz financování terorismu. Pár let zpátky tady už byla 4. směrnice, která byla první, která zaváděla vlastně ten rejstřík skutečných majitelů, což byla strašlivá novinka. Je to něco, co dost zrevolučňuje i do jisté míry kontrolu těch veřejných rozpočtů. Problém je o tom, že ale je to problematika praní špinavých peněz, nikoli v hospodaření s rozpočty, a proto dost lidí v tom chápalo takovou nevyváženost, proč by to teda mělo být veřejné pro všechny lidi, když tohle má být přece jenom přímo nástroj pro ozbrojené nebo ozbrojené složky. Prostě pro policii, finanční správu a další očiteře, který by tam měli být. Tenhle ten současný návrh tak rozhodně přispívá k boji proti korupci i k té nějaké jako kontrole veřejných rozpočtů, kde my vidíme ten největší přínos, protože do jisté míry zjištění skutečného majitele nějaké firmy, tak pro policii nebo finanční správu a další, tak je skoro každodenní činnost. To je to, co oni dělají kvůli tomu, když vyšetřují ty zločiny. Tohle to přináší trošku nějakou prevenci a občanskou kontrolu zároveň, že pokud budete mít kvalitní veřejný rejstřík, který vám tohle to ukáže, tak zaprvé vy jako majitel nějaké společnosti, tak si můžete lépe prověřit, jestli vcházet do nějakého obchodního vztahu s někým jiným, protože budete vědět, kdo je na konci toho vztahu, což předcházíte nějakému reputačnímu riziku. A za druhé, samozřejmě se tím lépe kontroluje, pokud nějaký zadavatel veřejné zakázky bude rozdělovat prostředky, které plynou z velké míry třeba nějakému subjektu, tak vy bez toho, aniž byste musel teda opakovaně ty instituce žádat o informace o skutečné majiteli té firmy, tak si to prostě dohledáte na internetu. Bohužel, a to je to, co sice úplně se jako netýká té legislativy, ale z druhé strany zase je nutné cítit, že ta státní správa České republiky, ačkoliv ten obecný trend je zveřejňovat co nejvíce informací a zpřístupňovat to tak, ať vlastně s tím není ta byrokratická práce, tak ale Česká republika jde trošku tím opačným směrem. My jsme se o tom bavili ještě před začátkem vlastně tohoto webináře, že například centrální registr oznámení, to znamená majetková přiznání politiků, která byla do této doby veřejná, tak se teď rozhodli i na základě soudu, tak se rozhodlo Ministerstvo spravedlnosti dát tak, že vy si musíte žádat o ten přístup. Sice ta evidence je stále jako veřejně přístupná, ale vy si musíte přímo zažádat, kterého politika chcete vidět. Protože tam tady ještě úplně není jasná ta situace jak. A tam my se trošku bojíme, aby to opravdu bylo ke prospěchu všem, protože pokud budete mít evidenci, která ale bude zavřená, a vy si musíte vždycky požádat buď elektronickým podpisem, nebo nedej bože, ještě jako fakt poštou poslat dopis, kde si žádám o tom, abych tadyhle z pana Františka mohl vidět úplně jako, jestli opravdu vlastní tu firmu nebo ne, tak to samozřejmě ničemu moc neprospěje. Tam ta hlavní výhoda má být ta plná otevřenost, to, že ty lidi můžou vykonávat jakousi občanskou kontrolu, aby to zase nebylo restriktivní ze strany státu, ale že i ty sami lidi by mohli prostě ukazovat, ale přece tohle to nejde, protože tady je očividný podvod. A mě by zajímalo u toho zákona o té evidenci skutečných majitelů, samozřejmě drtivá většina pozornosti směřující k tomu zákonu byla věnována tomu ustanovení o svěřenských fondech. Všichni asi víme proč. Ta nakonec teda na návrh KDU-ČSL tuším z toho zákona vypadla. Mě by zajímalo, spatřujete tam ještě nějaké další problematické aspekty v tom návrhu toho zákona? Něco, co ať už týkající se podoby té evidence, rozsahu těch údajů, které by měly být veřejně přístupné. Vidíte tam někde ještě nějaký problém? Já si myslím, že ten hlavní problém bude vlastně jako s kvalitou těch dat, která tam budou. To znamená, jestli ty údaje tam vložené opravdu budou pravdivé a jak se bude případně vymáhat jejich jakoby náprava, řekněme, nebo uvedení do toho stavu, který je souladný se skutečností. A tady si myslím, že ten zákon má jako jisté mezery a bude to jako velmi, velmi složité s tou funkčností té veřejné správy, tak jak je nastavena, nebo tak, jak funguje teď a tak, jak je nastavena jakoby v tom zákoně a jak se ten zákon na ní spoléhá. Takže tady si myslím, že můžeme jako čekat celkem problémy v tom, že domnívám se, že velká část těch informací, které tam budou zveřejněné, nebudou zcela přesné nebo nebudou úplné.
Toho tam je i trošku taková ta obecnější kritika o tom, že my zase přebíráme nějakou transpozici evropského práva, ale úplně není patrná snaha toho legislativce, aby se zamýšlela nad tím, aby to byl funkční, kompaktní balíček. Převádíme něco, co nám bylo řečeno a už u té čtvrté směrnice, u té páté, tak jdeme systémem odškrtnout si minimální požadavky, které tam jsou, tak, abychom to teda splnili, což mimochodem ta výjimka ze svěřenských fondů, tak ta ještě šla jako přímo proti směrnici, ale jinak si odškrtneme prostě to nejnutnější minimum, ale už se nebudeme bavit o tom, jestli náhodou tohle to nemůže být příležitost, jak zlepšit celou tu situaci. A to je jedna z velkých neznámých, jak to dopadne vlastně teďka v Senátu, protože teď to prošlo poslaneckou sněmovnou. Dejme tomu, že tam jsou ještě menší technikálie, které si zaslouží trošku vyjasnění a zažehlení, ale přesně tohle to je spíš jako chyba v uvažování, jak vůbec vystavit takový zákon, tak aby byl funkční. Takhle vlastně jenom jako kopírujeme něco, co nám bylo dáno, bez toho, aniž bychom zohledňovali ty národní příležitosti nebo i rizika. Když to ještě ukážu na jednom příkladu, tak ten slovenský registr těch partnerů veřejného sektoru, což se samozřejmě nerovná úplně tomu samému, co my teď tady budeme implementovat, tak ten tam má jako jednu zásadní výhodu a to je možná neplatnost té smlouvy, kterou má ta konkrétní společnost uzavřená s tím veřejným zadavatelem, jako sankci za to, že nejsou uvedeny konkrétní správné údaje o tom skutečném majiteli v tom registru. To znamená, je to relativně účinná norma, nebo je to účinné opatření vůči těm soukromým subjektům, aby tam opravdu uváděli skutečné údaje. A tuším, že se třeba ukázalo, že tím skutečným majitelem Strabagu v tom slovenském registru je Oleg Děripaska. Naopak, my jsme zase z toho čerpali údaje o tom, kdo je skutečným majitelem Agrofertu. Takže si myslím, že tam třeba to pojali jako trošku jinak, méně formálně. A souhlasím s tím, co říkal Milan, že ten český přístup obecně k implementaci norem je takový, aby se teda jako všechno splnilo, aby nebyl nějaký zásadní rozpor s tou evropskou směrnicí nebo s tou evropskou normou obecně, ale není využito té příležitosti k tomu, aby třeba to nějak zlepšilo to prostředí obecně. Já se právě v tomhle ohledu, když mluvíte o tom ověřování těch sankcích, já mám pocit, že v tom aktuálním návrhu je maximální sankce do výše 500 000 korun, což samozřejmě asi ta částka je relativní k tomu, o jaký jde subjekt. Mimochodem, ta částka ještě zrovna u těch sankcí, tak tam se i ukazovalo, jak moc nepřehledná ta situace je jako z pohledu zákonodárců, kdy zrovna u těch sankcí, tak mám pocit, že Piráti navrhovali zvýšení toho sankčního limitu. Dokonce byla ministryně spravedlnosti Marie Benešová, ale stejně to při hlasování těch pozměňováků tak to neprošlo. Takže vy máte paradoxní situaci, kdy vlastně ten, kdo předkládá ten zákon, tak souhlasí s tím, že by to mělo být teda jako tvrdší, že postavíme tu hranici výš, ten trest, a stejně ale z nějakého důvodu to neprojde a přitom to ještě odhlasovala taková prapodivná skupina poslanců, že pak opravdu to vypadá, že v tom je zmatek a že ani oni sami vlastně netuší, co se schvaluje. Což moc nedává ani té důvěryhodnosti o tom, že opravdu to bereme jako jeden z hlavních nástrojů pro hospodaření s veřejnými rozpočty a pro boj proti korupci, ale že to je vlastně jenom jako další zákon, kdy oni jenom čekají na tu packu předsedy, jestli teda se zvedá ruka nebo ne. Mm-hmm. Na to možná doplním, pardon, ano. A ona samozřejmě, ta výše sankce sama o sobě taky není všechno. Záleží i na úřadu, kterému je svěřena vlastně ta možnost nějakým způsobem kontrolovat a případně tu sankci vymáhat. To stanovení té sankce tou pevnou částkou je samozřejmě hodně dáno jako českou tradicí nebo jakoby českým pojetím těch pokut v této oblasti. Nicméně podle mě třeba daleko větší smysl by dávalo jí odvozovat od nějakého obratu a podobně, jak to jako bývá běžné, že to je prostě procento z obratu a pak samozřejmě je to citelné i pro firmu jakékoliv velikosti. Mm-hmm. Možná v tomhle ohledu se ještě tam, jestli vlastně víte, kdo by měl zodpovídat za kontrolu těch údajů a případné ověřování. A možná s tím spojené i ty sankce.
Ono je to více stupňové, jsou tam, co se teda naposled pamatuju z té verze, kterou jsem viděl, tak je tam jednak jakoby ta soukromoprávní kontrola, to znamená těch osob, které jsou tam uvedené a které mají jakoby s tím subjektem něco dočinění, a těch vlastně i partnerů, kteří se na ty údaje spoléhají. Pak jsou tam ty rejstříkové soudy, které můžou ty údaje kontrolovat, a tam jak si jakoby zjišťovat, jestli jsou nebo nejsou uvedené správně. A to se teď omlouvám, teď nevím, kdo tam byl dán jako ten sankční subjekt, který jako vymáhá, nebo který uděluje tu pokutu. Tak to nevím, jestli mi někdo doplníte. Nevíš, Milane, teď tam taky. Podle mě ale by to šlo za tím rejstříkovým soudem pořád. Protože tam se vlastně, tam ten problém je i o tom, že ono se úplně těm rejstříkovým soudům nedává do výjimku, aby kontrolovali správnost toho, ale jenom jako formálnost, jestli byl splněn ten formální vklad, ale kontrola těch údajů tak by měla být, pokud to projde, protože teď do jisté míry spekulujeme, nevíme, jak to dopadne s tím senátním, tak by měla být pouze teda jako na základě toho, když by vám někdo řekl, že tam je asi něco špatně, tak teprve pak by se rejstříkový soud tomu asi věnoval, ale že tam nebude to přímo o tom, že by teda vložená informace byla kontrolována z hlediska správnosti. Určitě ne automaticky, a ty soudy zase naopak třeba oproti té situaci na Slovensku, kde ten soud jeden k tomu dedikovaný, tak vlastně uděluje i ty pokuty, tak tenhle ten systém u nás jako nebyl přijat, ale teď opravdu si nespomínám, kdo tam byl dán jako ten jako sankční subjekt, který uděluje ty pokuty a vlastně vydává to rozhodnutí o té sankci, jestli je to Ministerstvo spravedlnosti, případně nějaké jiné úřady. Ale není to určitě ten soud, který to bude registrovat. A je tedy jasné, že proaktivní nějaká kontrola správnosti těch údajů asi probíhat nebude. Právě proto vlastně už jsme tlačili od té čtvrté směrnice na to, pokud teda nebude probíhat kontrola, tak ať je aspoň veřejný přístup. Protože minimálně je to blbý přirovnání, ale prostě pokud víte, že někdo vlastní nějakou firmu a už jste si to někdy dozjišťovával a pak zjistíte, že v tom registru je uvedený úplně jiný jméno, tak tam existuje nějaká vlna kontroly, to znamená aspoň ta veřejná, o tom, že přímo napíšu tomu rejstříkovému soudu, ale vždyť to přece není možný, protože já jsem to prodával někomu jinému třeba týden zpátky a je tam uveden úplně někdo jiný. Takže pokud už tam nemá být ta aktivní kontrola, tak to tím pádem dejme aspoň otevřený, tak ať si sám občan o tom může dělat nějaký názor. Tak tomu jenom doplním takový příklad z praxe, jak to vlastně funguje teď. My jsme si jako Transparency zažádali vlastně všechny rejstříkové soudy o přístup k určitým právě datům nebo informacím, které nejsou zveřejněné v tomhletom rejstříku, tak jak funguje teď. A ten přístup těch rejstříkových soudů každého byl naprosto jiný, protože v současné době je to postaveno tak, že z veřejnosti tam má přístup ten, kdo prokáže nějaký zájem. A některé soudy nám vůbec ten zájem nepřiznali, některé naopak bez problémů ho přiznali, některé ten přístup spoplatnili, jiného naopak nespoplatnili, takže teď to bylo naprosto roztříštěné a ani nebylo vlastně jasné, co je tím veřejným zájmem. Takže podle mě ta otevřenost je jako nutnost, protože jakékoliv jiné opatření nebo jakékoliv jiné řešení prostě, jak se ukázalo teď, buď bude zmatečné, nejednotné a navíc jako nepovede k tomu kýženému výsledku, to znamená k nějaké transparentnosti a k nějaké kontrole, která, když není dána administrativně, tak musí být podle mě dána aspoň veřejnosti. Doufejme, že zůstanou zachovány aspoň ty aspekty, jak jsou nastaveny teď, to znamená přístup veřejnosti bez registrace a bez poplatků, protože ani to konec konců není standardem ve všech evropských zemích, nebo zemích Evropské unie, pardon. A v tomhle ohledu se rovnou zeptám, protože sám jsem se snažil i tu situaci nějak zmapovat. Komunikujete třeba v rámci globální sítě Transparency ve vztahu k tomu, v jaké fázi nebo jak ta úprava vypadá v jiných státech Evropské unie?
Takovouhle koordinovanou akci my jsme měli u té čtvrté směrnice, kdy jsme vlastně přímo to zakomponovali jako projekt několika poboček v rámci Evropské unie, které monitorovaly, jakým způsobem je zadávána, což je dostupné i na našich stránkách. V tuhle tu chvíli u té páté směrnice tak si spíš vyměňujeme ty informace tak neformálním způsobem, protože samozřejmě je to věc, která je řešena na poli evropské úrovně docela aktivně. Vidíte, že ty přístupy k těm rejstříkům jsou fakt se liší jako země od země úplně maximálně. Třeba Británie přistoupila k tomu, že už hnedka po té čtvrté směrnici všechno bylo otevřeno, akorát tam neprobíhala žádná formální kontrola. Znamená, že jako ty informace byly dohledatelné komukoliv po celém světě, akorát nemůžeme zaručit to, že to přesně bude jako správný, ale už to byl krok kupředu. Na druhou stranu třeba německý rejstřík, tak tam se dostat, tak vyplňujete 3 formuláře, čekáte na to, až se vám to jako zpřístupní a ještě nevíte, jestli dostanete úplně všechny informace. Takže teďka kvůli tomu, že naprostá drtivá většina těch států, pokud se nemýlím, tak je teďka ještě teprve taky v procesu implementace, takže není jisté, jaký bude úplně ten výstup, ale snažíme se to koordinovat, takže pokud by mělo docházet minimálně k nějakému excesu, co se týče jednotlivé členské země, tak by ta pobočka rozhodně dávala vědět, tak ať se můžeme na to podívat minimálně z pohledu toho, tak tomuhle tomu by bylo vhodné předejít v naší členské zemi, a nebo naopak následovat ten příklad, který ta jiná členská země může nastavovat. Mm-hmm. Je to opravdu jako rozmanitá situace. V mnoha státech je to například vlastně pro ten přístup je potřeba mít třeba elektronický nějaký občanský průkaz nebo nějaký průkaz totožnosti, což samozřejmě, a nebo existuje případy typu Řecka, kde dokonce by těm skutečným majitelům měly chodit notifikace o tom, že se na jejich záznam někdo dívá, čili ty přístupy, tam právě je zajímavé, že ty přístupy jsou tak rozdílné a zároveň Unie usiluje o to, aby se vytvořila vlastně centrální databáze, jestli to chápu správně, kde by všechny tyhle národní databáze měly být združeny, což by samozřejmě tu transparentnost povyšovalo ještě zase o úroveň dál. Nicméně samozřejmě záleží i na té samotné funkčnosti. My jsme to s Milanem nakousli před začátkem toho webináře, kdy v návrhu zákona třeba stojí, že vlastně ta evidence neumožní vyhledávání na principu identifikátorů těch fyzických osob. To znamená, můžeme si najít konkrétní právnickou osobu, ale pokud nezajímá, kde všude je skutečně majitelem konkrétní fyzická osoba, tak tohle se nedozvím, což dokážeš představit, jak by výrazně limitovalo třeba tu vaši práci v nějakých ohledech. To je právě bohužel ten přístup typu katastra nemovitostí, kdy vy si teda můžete zjistit, kdo vlastní nějaký ten pozemek, stejně tak jako teda tu společnost, ale už se nemůžete zpátky koukat na to, jestli náhodou on nevlastní zrovna celou ulici, ale museli byste se koukat opravdu, mít takové to podezření a pak se koukat přímo na ty společnosti. Bohužel se vracíme asi k tomu, co jsme vlastně tady říkali před chvílí, a to bylo to, že ten český stát se snaží jako jít tou cestou minimálního odporu. A to nemyslím úplně v tom dobrém slova smyslu, ale toho nejmenšího odporu, tak aby to nijak nepovyšovalo tu informační hodnotu. Prostě pro ně, a já z toho mám neustále ten pocit, že pro ně tohleto zpřístupňování, oni to nechápou jako nějakou možnost odebrání toho administrativního břemene, ale spíš to je pro ně jako potenciální riziko, že by třeba ty informace tam nebyly přesné a zase by se vystavili kritice. A takže cokoliv, co mají zveřejňovat, tak se spíš toho drží hodně zpátky. A třeba zrovna v této evidenci mě mrzelo, že jsem v tom neviděl žádnou aktivní roli třeba lidí, které se starají o e-government. Jako, já jakožto občan, tak bych ocenil, že zrovna jako pokud někdo bude zveřejňovat informace o skutečných majitelích, tak zrovna oni budou jedno z těch hlavních připomínkových míst, které budou ukazovat na datové standardy, na to, jak by to mělo být otevřeno, pokud to je otevřena vůči občanům České republiky, tak ať to je ale otevřeno v souladu i s těmi nástroji, které už teď tady byly nastaveny. A já jsem žádnou takovou diskuzi nezaznamenal za to celou dobu. No tak uvidíme, jak to nakonec dopadne. Teď tady ten návrh zákona putuje do Senátu. A je asi jenom poznámka nakonec k tomuhle tématu, vzhledem k tomu, že ta lhůta uplynula už v lednu, kdy ta evidence měla být spuštěna, tak
budeme mít asi minimálně roční, možná dvouletý zkus? Víc. Víc. Nicméně není to jediný zákon, který se týká transparentnosti. Další zákon, o kterém jsem chtěl s vámi pohovořit, je zákon o whistleblowingu. Ten je aktuálně ve fázi schvalování vládou, jestli si to pamatuju dobře, nebo už putuje do sněmovny? Ještě do sněmovny neputuje. Aktuálně se teda, úplně aktuálně se tento týden probíral vlastně jeho podoba na Radě vlády pro koordinaci boje s korupcí, kde teda jsme členy a kde máme jako možnost se k němu jako vyjádřit i vůči ministrům a podobně. Měla by ho vlastně projednávat Legislativní rada vlády koncem tohoto týdne, to znamená buď zítra nebo v pátek. Pak by měl jít teda na vládu a následně tedy do sněmovny. Je to, řekněme, takový úplně nejzazší termín, který si jako dovedeme představit pro to, aby se stihl ten zákon přijmout do konce volebního období. To znamená, pokud ho vláda schválí teď někdy na začátku prosince, tak je zhruba nějaký 3/4 rok na to, aby prošel sněmovnou a senátem případně a podepsal prezident. A to je takové už jako velmi hraniční. Takže je otázka, jestli i tenhle zákon se vůbec jako stihne za tohoto volebního období. Nabízí se otázka, protože mám pocit, že vy sám jste, Petře, členem té pracovní skupiny. Jak hodnotíte tu podobu toho návrhu? Je kvalitní? Ten návrh se hodně změnil vlastně i v této jako fázi implementace té směrnice. On zaznamenal jako několik možností té úpravy už v minulosti, které byly naprosto rozdílné svým přístupem. Ale i ten návrh, který vlastně teď je na stole, vlastně se přepracovává jeho text po schválení té evropské směrnice, tak zaznamenal mnoho změn. Ty poslední vlastně mířily celkem kvalitním směrem. Bylo to i po zapracování připomínek od nás a od dalších nevládních organizací. Takže ta výsledná podoba je zatím asi ta nejlepší, která jako kdy byla vytvořena, řekněme, ze strany ať už ministerstev nebo vlády nebo prostě těch oficiálních orgánů. Nicméně tam pořád jako mnoho, nebo je tam minimálně jedna zásadní záležitost, na které jsme se neshodli s těmi představiteli ministerstva spravedlnosti, které vlastně ten zákon vytváří, a to je ten externí oznamovací orgán, takzvaná agentura pro ochranu oznamovatelů. A tam ta gestce nebo ta pravomoc a kompetence bude prostě mířit za ministerstvem spravedlnosti a já se jako nedomnívám, že by to bylo dobré řešení, přestože tam třeba jsou kvalitní lidi, kteří se tím zabývají na tom ministerstvu, tak obecně jako systémově to řešení, že bude tím orgánem ministerstvo, je podle mě v českých poměrech nešťastné a zároveň to podle mě nekopíruje úplně, nebo není to v souladu úplně s tou evropskou směrnicí, která požaduje, aby ten orgán toho externího oznamování byl nezávislý. Mm-hmm. A podle mě to ministerstvo tu nezávislost prostě nesplňuje. Nicméně v této podobě jde ten návrh na Legislativní radu vlády a do vlády. Ministerstvo v úterý přislíbilo, že vypracuje ještě alternativní návrhy zařazení té agentury pro oznamovatele na další úřady, kterými teda jako v této fázi mohou být buď veřejný ochránce práv, který ale k tomu má také své výhrady a celkem logické, anebo úřad pro dohled na hospodaření politických stran a hnutí. Ale celkově to moje hodnocení jako je kritické spíš v tom, že vláda neplánuje na tuto agendu vyčlenit žádné speciální kapacity personální, takže chce prostě, aby ten návrh zůstal rozpočtově neutrální, takže si myslím, že tím celkově v rámci té státní správy ten zákon v úzovkách zabíjí. Bude to možná znamenat, že o to více zodpovědnosti bude kladeno na ty samotné subjekty, které mají zavést ty vlastní interní oznamovací kanály?
To si myslím, že ta zásadní změna pro ten soukromý sektor a vlastně i pro tu veřejnou správu, která třeba není pod služebním zákonem, tak to je ten zásadní rozdíl, že bude potřeba zavést interní oznamovací kanály a pokud budou vlastně jako dobře implementovány a dobře zavedeny, tak si myslím, že to může být jako velký posun v té ochraně oznamovatelů. A nemyslím si, že by to způsobilo těm oznamovatelům jako větší problém. Nebo takhle, nemyslím si, že by to kladlo větší nároky na ty soukromé subjekty a na ty další úřady. Teď mám na mysli ten fakt, že vláda vlastně trošku jako ten zákon pohřbívá, ale právě ty firmy a ty další úřady mohou podle mě docela jakoby tu situaci zachránit tím, že to dobře implementují jako uvnitř svých struktur. Takže podle mě tomu můžou jako jenom pomoct teďkon. Mm-hmm. A nějaké další, vy jste zmiňoval, že jste k tomu měli ještě nějaké další vzpomínky výjima toho samostatného úřadu. Ty další připomínky se týkaly čeho případně? To byly z velké části připomínky buď jako technického charakteru, anebo se týkaly takových koncepčnějších záležitostí typu toho, jestli bude vlastně ta agentura pro oznamovatele vydávat nějaké vlastně ex ante potvrzení o tom, že ten člověk je oznamovatelem nebo není. Tam byl nastaven celkem byrokratický proces jako v souladu se správním řádem, takže toto potvrzení vlastně jako bylo zrušeno na základě těch připomínek. Aktuálně tedy se jako člověk, který oznámí nějaké nekalé jednání, tak se stává tím oznamovatelem ex lege, prostě ze zákona, není mu tam vystavováno žádné potvrzení žádným úřadem, takže tohle byla jedna z těch jakoby takových třecích ploch, jak mezi Ministerstvem spravedlnosti, tak i mezi ostatními úřady. Pak tam jsou, jak jsem říkal, takové už jako hodně technické nebo legislativně technické věci, ale pokud můžu zmínit jednu, která se snad takovou taky podaří napravit, tak to bylo to, že přesto, že se třeba některé instituce jako snaží vyjít vstříc těm oznamovatelům, zavádět nějaké uživatelsky přívětivé prostředí a prostředky pro to ohlašování, většinou elektronické, ať už nějaké zabezpečené nebo méně zabezpečené, e-mailové a tak dále, tak tam byla povinnost vlastně celou tu agendu uchovávat v listinné podobě. To znamená, i ta oznámení, která přišla elektronicky, tak by se měla vlastně jako vytisknout a dávat do nějakého šanonu a všechno to jako skladovat v té listinné podobě. A to se nám snad jako povedlo taky omezit, že to bude moci být vlastně jako uchováváno i v té elektronické podobě, pokud už vlastně ten subjekt investuje někdy i nemalé peníze do nějakého systému, který je třeba i velmi dobře uchopen, zabezpečen, tak následně vlastně z toho ty informace vytáhnout zase ven, vytisknout, uložit je do šanonu a zamknout někde do skříňky mi připadá prostě absurdní. Toliko asi k whistleblowingu. Já mám ještě několik témat, ale uvidíme, co všechno ještě stihneme pokrýt. Zaujaly mě dva projekty z vaší výroční zprávy. Jeden se jmenuje City Capture 2.0 a druhý je mapování rizik korupce v regionech. Zeptám se úplně obecně, jestli v dohledné době uvidíme nějaké výstupy nebo už jsou třeba dneska dostupné a čeho se ty projekty týkají? Co se týče toho projektu City Capture, tak ten vlastně byl zaměřen na dvě takové oblasti a to je zdravotnictví a sport nebo dotace v oblasti sportu. Ten projekt stále běží, ty aktuální jako výstupy analytické se připravují a budou podle mě dostupné někdy na začátku příštího roku. Bylo tam několik takových jako významnějších aktivit, které se odvíjely i od toho, co se aktuálně dělo vlastně na té veřejné scéně. Takže jsme se zabývali například privatizací nemocnice v Litoměřicích, v podobném případě vlastně výstavbou nemocnice ve Zlíně. Ta byla celkem mediálně jako propíraná, známá. To byla investice za nějakých 8-9 miliard snad. Takže tam jsme pořádali i veřejné debaty za účasti politiků a těch vlastně dalších zainteresovaných skupin.
třeba i finančních právě. Takže to je zaměřené vlastně na jakoby prolínání biznesu a politiky na té lokální úrovni, hlavně v oblasti zdravotnictví a toho dopadu vlastně na veřejnou sféru v těch lokálnějších podmínkách. Podobně se to týkalo i sportu, kdy jsou tam jako mapovány ty sportovní dotační, řekněme, toky a to vlastně bylo minulý týden, jsme taky pořádali vlastně veřejnou debatu a kulatý stůl k tomu sportovnímu prostředí. Ono se to tak celkem jakoby sešlo v reakci i na ty aktuální případy a to aktuální dění ve fotbalové asociaci. Takže to jsou jakoby ty hlavní směry toho projektu a ty analytické výstupy, jak jsem říkal, tak ty by měly být z počátku asi příštího roku dostupné, ale ještě ten projekt celý běží. No a co se týče toho mapování rizik korupce v regionech, tak tam ten analytický výstup je dostupný, tak to se dá celkem snadno jakoby dohledat. Bylo to vlastně, ten projekt byl realizován střechou asociací Astra, ve které je jedním ze členů Transparency, ale jsou tam ještě další subjekty, právě regionální. A je to takový technický vlastně projekt, který slouží jako podpora pro ministerstvo pro místní rozvoj v oblasti rozdělování a čerpání evropských dotací a vlastně analýzy rizik, které jsou s tím pojeny. Takže tady si nemyslím, že to je úplně nějak jako atraktivní pro jako běžného čtenáře. Samozřejmě jsou tam ty poznatky z těch regionů, ale bylo to zpracováváno jako technická pomoc vlastně pro MMR, které si na základě toho potom mohlo lépe koordinovat a řídit rizika v oblasti rozdělování evropských peněz. A pak možná ještě se chci zeptat na jeden projekt. A tím jsou naši politici, který má pod vedením Milan. Jestli to chápu dobře. V podstatě jde asi dnes o největší nějakou informační databázi českých politiků. Ta databáze prošla v létě výraznou technickou změnou ve spolupráci s Česko Digital. Tam by mě zajímalo primárně, jaký je ten výhled do budoucna. Je to o tom zahrnout do databáze co nejvíc politiků, ať už historicky či aktuálně, nebo naopak, řekněme, vylepšovat nebo zkvalitňovat ty jednotlivé profily? Tak je to největší databáze, na to jsme strašně pyšní. Takže neexistuje v Česku jiná databáze, teda kromě policejní, které úplně nejsou přístupní, která by mapovala fakt aktivní nebo těsně neaktivní politiky v českém prostředí. Jsou tam celostátní, krajští a teďka se snažíme zmapovat vlastně úplně všechny i místní politiky. Ta myšlenka celého toho projektu tak je nastavená, aby právě proto jsme to trošku oddělovali i od té značky Transparency, že tohle to nemá být nějaký střetový web nebo něco, kde by se hledaly problémy nebo že by se ukazovalo na rizika, ale má to být čistě veřejná stránka pro všechny lidi, pokud se chtějí podívat na tom, co je dostupné za informace o těch politicích, bez jakéhokoliv emočního nádechu nebo jakoliv ukazování rizik, tak se na to můžou podívat a získat si ty ověřená data. Takže je to takové revidované CVčko toho politika, kde se nebude tvrdit, jestli je něco pravda nebo lež, protože tam jsou pouze podklady, které my jsme mohli získat z těch veřejných zdrojů. Právě proto tím hlavním cílem teďka za nás je zaprvé donalít tam maximální většinu dohledatelných politiků na té komunální úrovni, to znamená, aby to obsáhlo opravdu všechny ty tři roviny české politické scény a zároveň s tím, protože přece jenom ty data, která jsme sbírali, tak jsou dost často do jisté míry unikátní a můžou obsahovat nějaké lehké nepřesnosti, tak se snažíme cizelovat takovým způsobem, aby opravdu cokoliv, co tam bude uvedeno, tak aby 100% zařezávalo tak, jak opravdu má. A teprve potom se budeme bavit o tom, jestli má cenu rozšiřovat tu informační základnu. Samozřejmě můžou se na to kouknout úplně všichni naši politici.cz a kvůli tomu, že to má vlastně dvě cílové skupiny, má to široké obyvatele České republiky a zároveň novináře. A ty zpětné vazby, které bychom chtěli dostávat, tak jsou vlastně z obou těch skupin, protože v době před volbami, tak tohle to je ideální nástroj toho říci, dobře, kandiduje za nás
tahle desítka lidí, já se na ně můžu podívat, během 2 minut si prostě sjedu, on to je jak feed ve Facebooku, kde se akorát ukazují ty jednotlivé data, můžete si o něm udělat názor, po případě si pak dohledávat dál, protože tam se ukazuje, kam jít pro více do informací. A zároveň, pokud není zrovna před volbami, nebo ty lidi nemají úplně tu potřebu dohledávat si zrovna toho konkrétního politika, tak ale tu potřebu mají vždycky novináři. A místo toho, aby novináři museli odkazovat na Wikipedii, kde tam dost často jako můžou být, nevím, i asistenti politiků můžou dodávat některé informace, některé zatajovat a tak, tak zrovna tohle to má být takový ten objektivní nástroj toho, že to, co se uvede tady, tak je standardizované pro většinu těch politiků. Takže se můžete spolehnout na to, že to, co tam je uvedeno, tak nepsal nikdo z PR týmu, nebo to nepsal někdo, kdo by chtěl toho politika poškodit. Prostě to, co tam bylo napsáno, tak jsme získali standardní investigativní cestou a je tam uvedený ten zdroj, kam se k tomu můžete dostat. Uvažujete třeba v souvislosti právě s těmi nadcházejícími, na to v podstatě i směřovala ta moje otázka, s nadcházejícími sněmovními volbami o tom, že byste se právě zaměřili třeba na okruh těch kandidátů do těchto voleb, nebo naopak, jak říkáte, vy půjdete spíš po té komunální úrovni a snaze mít co nejvíce politiků? My jsme si to teďka vyzkoušeli trošku u těch senátních, protože zase a znova, když vemu v kontextu to, co se vlastně, jak jsme velký tým, jakou my máme agendu, tak my jsme si to zkoušeli ne na těch krajských, ale na těch senátních vlastně doplnit ty senátní kandidáty, pokud byly aktivními politiky, tak ještě předtím, než vůbec proběhly ty volby. Do jisté míry bychom tohleto chtěli udělat i do těch poslaneckých, nebo do těch sněmovních voleb, ale nechci to úplně slibovat kvůli tomu, že přece jenom těch lidí bude velká řádka a rozhodně tam bude muset být nějaké filtrační omezení na to, že se budeme buď orientovat třeba na prvních pár kandidátů, popřípadě pokud bude kandidovat někdo, kdo už v té poslanecké sněmovně je, tak v tu chvíli má ten občan výhodu, že se ho tam může najít už teď, protože vlastně z těch celorepublikových tam máme všechny. Takže rozhodně bychom chtěli to zpřístupnit ještě předtím, než budou ty sněmovní volby vůbec v tom nejtvrdší části, tak aby jako na to lidi měli i časy to projít. Ale narážíme trošku na ty kapacitní možnosti toho, jak to vlastně poskládat, protože díky Česko Digital my jsme měli možnost dost těch věcí, protože naši politici nejsou úplně jako původní stránka. Dřív jsme na tom spolupracovali se spolkem, který se přímo jmenoval naši politici a ty to udržovali opravdu ručně. To znamená, manuálně se dohledávali veškeré informace, které jste tam mohli najít. Teďka díky Česku Digital, tak jsme dokázali přetransformovat tu myšlenku projektu, takže zhruba 70% těch věcí se tam automaticky uploaduje. To znamená, třeba vy, když se tam podíváte, tak i když u toho člověka není řečeno, že by měl přímo datum kontroly, ke kterému jsme ho zkontrolovali, tak ale už teďka tam můžete vidět i u těch neskontrolovaných nějaká data typu mediální pokrytí nebo jeho majetkové vazby, protože to je něco, co stahujeme z obchodního rejstříku, popřípadě z mediálních výstupů. A takže to nám tu práci ulehčuje, ale furt těch 30% je opravdu jako manuální práce o tom, že musíme v redakčním systému kontrolovat jednotlivé politické role, jestli tam opravdu všechno sedí tak, jak má být. A to rozhodně bude jako velká challenge už pro ty nadcházející sněmovní volby. No a bych asi ten náš rozhovor zakončil možná jedním takovým obecnějším tématem a to je problematika střetu zájmu. Protože z dostupných mediálních informací je Česká republika v podstatě i kritizována za to, že tuhle problematiku asi nedokáže dostatečně zohlednit nebo těm problémům předcházet. Co by podle vás měly být, a teď nechci říkat v jakém časovém horizontu, ale jaké jsou podle vás ty hlavní nějaké kroky nebo pilíře k tomu, aby jsme jako země byli schopnější na tuhle problematiku reagovat? Já si myslím, že to má jako dvě takové části hlavní. A to je jedna taková ta výkonná, řekněme, která se vztahuje k tomu, jak se prostě ty veřejné instituce jednotlivé jako staví obecně jako k problematice střetu zájmu. To znamená, jako třeba zjišťují, jak ho se snaží jako eliminovat i v rámci jakoby svých struktur a tak dále a své činnosti.
to je takový ten prostě střed zájmu toho v té obecné rovině. A pak teda ta druhá věc je prostě nějaký funkční zákon, nějaká funkční legislativa, která tomu dá takový ten prostě rámec a dá tomu nějakou, řekněme, jako štábní kulturu na té nejvyšší úrovni. No, takže my se snažíme zkvalitnění nebo nějakou jako činnost v obou těch dvou skupinách nebo v obou těch dvou činnostech. To znamená jednak těm úřadům nějak pomáhat s tím identifikováním toho střetu zájmu v praxi, kdy tam prostě jako dochází určitě k mnoha případům, které nejsou prostě odhaleny a mohou způsobovat problémy. A to je prostě ten výkon prostě při zadávání zakázek, při rozdělování dotací a tak podobně, kde podle mě ta Česká republika na to není prostě dobře aktuálně jako připravená, nebo nejsou tam zavedeny jako dostatečně robustní mechanismy ve většině případů. A pak je samozřejmě nějaký ten zákonný rámec pro ty veřejné funkcionáře. A to je samozřejmě jako dlouhodobá debata, jestli ty zákony nějak se dají ještě jako lépe novelizovat, jestli lze lépe vymáhat sankce, nebo jaké tam mohou být sankce, a jak je vymáhat. Takže jako v té obecné rovině za mě to je jako asi takhle. No. A pak je tam ještě ta třetí. A to je i to vnímání té kultury v České republice. A třeba zrovna dneska, aktuální případ. Ministerstvo obrany podepsalo zakázku za cca miliardu na nákup terénních vozidel. A ty terénní vozidla si vyžádal generální štáb armády České republiky za vedení pana Bečváře v roce 2017. Teď máme rok 2020. Pan Bečvář není už na generálním štábu, ale je ředitelem společnosti Glomex, která přesně tyhle ty nákladní auta, terénní auta tak dodává. A už to, že vlastně tahle ta zpráva o tom, že generál, který velel pár let zpátky ještě armádě České republiky, tak teďka firma, kterou on vede a kde prostě ty kontakty on tam nutně má, netvrdím, že to musí být přímo jako špatná zakázka, ale to, že on je na obou stranách té rovní, znamená, že on byl, co by se to vytvářelo, a když se tohle to ještě vlastně realizuje, celá ta zakázka, tak je něco, co je strašná škoda, že nikdo v českém prostředí nebere jako velký problém. A přitom je to maximální problém. Vemte si, že prostě tohle toto se dostáváme zpátky trochu na východ. A tím pádem, já si myslím, že to je ta poslední a asi ta nejhorší bitva, kterou my v rámci toho střetu zájmu musíme bojovat, a to je to ukázat těm lidem ty nevýhody a ta nebezpečí střetu zájmu. A v tu chvíli, pokud se bavíme i o našem premiérovi, tak je to jedna z těch ukázek, která opravdu ukazuje to nejzazší. Že my jsme teďka v situaci, že některé z těch zakázek tak opravdu jsou placený veřejnými rozpočty, ačkoliv nebyly ty dotace rozděleny v souladu se zákonem, tak ale český rozpočet je zaplatil a vzniká tady reálná škoda toho, když někdo je ve střetu zájmu a vlastně ty peníze plynou zpátky do jeho nějakých obchodů. Ale nevím, jestli to je pozůstatek socialistické doby, nebo jestli to je prostě jenom taková česká nátura, to je těžké odhadnout, ale dokud tohle to nebudeme brát, že to není v pořádku, tak můžeme mít skvělou legislativu, můžeme mít i skvělé vlastně jako standardy na to, jak to identifikovat, ale vlastně to nikdy nebude mít to mediální pokrytí nebo to občanské pokrytí, tak aby jsme řekli, že to opravdu je špatně a že ta společenská škodlivost tam je výrazná. Já bych tomu ještě teda dodal, že samozřejmě s tím souhlasím tady s tou obecnou jako tezí o tom, že prostě ta kultura v té společnosti musí být jako tomu obecně jako otevřená, aby vůbec jako s tím střetem zájmu jako šlo nějak bojovat. Takže to je určitě jako nespochybnitelná součást, stejně jako v těch různých compliance programech, tak tam prostě musí být ten jednak tone from the top a jednak prostě to obecné jako povědomí o tom, že nějaká kultura má být dodržována, i když to třeba není přesně nějak kodifikováno nebo vymáháno tvrdě sankčně. Takže to je určitě jako dobrá poznámka od Milana. A za mě potom už jenom dvě takové jako konkrétní věci, které jako v tom se snažíme dělat a nějak přispívat jak teda jakoby těm jednotlivým procesům ke zlepšení, tak i té kultuře.
Chtěl jsem zmínit takzvané pakty integrity, které Transparency dělá v několika jakoby veřejných zakázkách, kde právě se účastníme veřejných zakázek jako takzvaný nezávislý monitor, který vlastně nespolupracuje přímo ani, nebo není ani na straně toho zadavatele, ani na straně toho dodavatele, je tam prostě třetí nezávislý subjekt, který se snaží monitorovat tu zakázku a upozorňovat na případná korupční rizika, která mohou být jak na straně toho zadavatele, samozřejmě tak na straně toho dodavatele a udržovat tam vlastně jakoby tu rovnováhu a tu komunikaci mezi oběma těmi protipóly a být tím, jak jsem říkal, takzvaným jako nezávislým jakoby hráčem uvnitř té zakázky, který jako případně dokáže upozornit na ta rizika a udržuje jaksi integritu, jak z hlediska nastavení parametrů té zakázky, tak i třeba právě z hlediska monitoringu, střetu zájmu a tak podobně. A druhá věc je, že bychom chtěli v nejbližší době a zřejmě taky někdy na začátku příštího roku poskytnout těm veřejným institucím jakýsi jako by návod k tomu, jak se vlastně stavět ke střetu zájmu v těchto činnostech důležitých, jako je třeba zadávání zakázek a nebo přidělování třeba i jako dotačních peněz. Takže to jsou jako nějaké naše konkrétní aktivity a jako vstupy do té problematiky, která se týká střetu zájmu. Pánové, já vám oběma moc děkuji. Hosty dnešního CA Talku byli Petr Lejer a Milan Abel, vedoucí právník a ředitel Transparency International a vedoucí analytik. Ještě jednou díky, pánové. Děkujeme za pozvání. Vám přeju do budoucna vše nejlepší a doufejme, že v oblasti transparentnosti jak veřejného, tak soukromého sektoru se bude posouvat směrem k lepšímu. To mi taky dobrá. Hezký den. Díky. A štěstí vám. A vám mějte taky. Se, mějte se.